Dobré odpoledne, vážení přátelé. Jsem rád, že si spolu můžeme takhle na dálku popovídat, protože věřím, že budeme si povídat po telefonu nebo po SMS-kách. Takže s jednoročním v podstatě přestávkou jsme měli v sobotu 7. sraz Svobodného rádia. I když už vysíláme 9 let, takže ten první rok se to nedělalo a v loni nám to nevyšlo. My jsme v loni to měli domluvené smluvně, dokonce jsme měli už zaplacenou fakturu za pronájem sálu na Velké Dobré, ale nakonec, a to jistě všichni víte, nám to bylo pronajímatelem, nám to bylo v podstatě nedoporučeno. Zkrátka nám řekli, že nás tam nepustějí. Já jsem to mohl v loni řešit přes obec, protože ten motorest na Velké Dobré patří obci, ale pak jsem si říkal, jak by to asi vypadalo, kdybychom se tam dostali násilím, tedy přes obec, protože ta by nám šla na ruku, aspoň to doufám. Takže si neumím představit, jak by se k nám tam chovali a co by dělali na schvále. Takže jsme to vzdali. I v době, kdy byl největší covid, tak jsme to udělali, jakmile se uvolnilo to šílenství covidové. Sice bychom tam měli mít podle tehdejších předpisů všichni roušky, ale my jsme to stejně neměli, protože to je kravina. Takže jsme to teď udělali v Kamenných Žehrovicích. Musím říct, že jak obecní úřad v Kamenných Žehrovicích, tak správce té nemovitosti, tedy té tělocvičny a přilehlé restaurace, byl i personál v té restauraci, tak podle našeho mínění, jak my máme zkušenost, tak byla dobrá. Zajímalo by mě vaše názory těch, kteří jste tam byli a poslouchali, jak jste byli spokojení. Já už jsem s mnoha lidmi jsme tam hovořili, právě proto se to dělá, tyto setkání, abyste si mohli popovídat s těmi, které slyšíte den co den z počítačů, z rádia. A bylo to, těch setkání tam bylo hodně, protože každý si chtěl popovídat, každý chtěl něco vědět. Bylo to velmi příjemné, já jsem byl velmi spokojen. A když jsme to tam ráno stavěli s těmi přáteli, s našimi, tak v první řadě musím poděkovat panu Janíkovi. Víte, to je ten pán, co tam přijel v tom skvělém, takovém tom oranžovo-žlutém Mustangu, jak tam stál. Ten tam byl hned ráno a pomáhal nám, je to skvělý člověk. Potom tam byli partner s partnerkou, kteří tam přijeli ještě dříve než já. A já jsem zapomněl, nenapsal jsem si jméno, takže jestli nás paní poslouchá a pán, tak jim taky moc krát děkuju. No a samozřejmě byli tam, pomáhali tam i třeba Roman Zelený ze studia Green, to je ten, který nám vykrývá veškeré ty reprízy, které tam jsou, tak to on dělá. Vysílá mimo živý vysílání, to dělá on, se o to dělí s Martinem Dukátem, a takže ten nám tam taky pomáhal. My jsme tam dávali ty stoly a židle a já jsem si přepočítal, kolik, protože se mě ptal pan správce, on tam měl celkem asi 250 židlí. Já jsem říkal, že 250 židlí tam dávat nebudeme, protože já jsem čekal menší účast kvůli tomu, že je to nedostupnější lokalita. Takže jsme jich tam dali 200 těch židlí. 200 sezení na židlích bylo a bylo to skoro plné, takže jsme odhadovali, že tam mohlo být mezi 150 a 160 lidmi. Bohužel my jako pořadatelé Svobodné rádio jsme, a já si to dávám osobně za moji chybu velikou, že jsem si nesedl k internetu a nezjistil jsem dopředu, jak se tam dostat zájemci, kteří nemají vlastní automobil
a musí se tam dostávat veřejnou dopravou. Byla to moje chyba, znova se za to omlouvám, protože zjistila si to Monika Piloni a říkala, že to bylo velice jednoduché. Stačí přijet v Praze na nádraží, sednout na jakékoliv, sednout na metro, dojet na stanici konečnou ve Zličíně, hned jak se vyjde ze Zličína, tak přímo proti vchodu je autobusové nádraží a tam najít autobusové spojení, které jede přímo do Kamenných Žehrovic a zastaví to tam na tom náměstíčku, to znamená těsně blízko od té boční ulice, kterou se jde do toho dělnického domu. Takže já jsem to nevěděl a je to moje chyba, mohl jsem to říct, mohlo by bývalo přijet mnohem více lidí. A na druhou stranu tam byli lidi, kteří tedy, jim musím sklonit hold, především Bohdanovi ze Slezska, jestli nás poslouchá. Protože Bohdan ze Slezska, on je z toho trojmezí, jak tam dělal pan Vrábel tenkrát tu málo úspěšnou operaci, teda demonstraci, tak ten stával ve 2 hodiny ráno, aby vyjel a stihnul nám to a hned po té naší akci, po tom našem setkání, Bohdan ze Slezska jel zase až domů do toho Slezska, takže v podstatě byl na cestě 24 hodin nebo možná i víc. Já jsem byl velice rád, protože Bohdan ze Slezska patří k našim věrným posluchačům, takže je to vždycky lepší, když víte, k jaké tváři přiřadit hlas. My vás známe podle vašich hlasů, poznáváme už vaše hlasy, především těch, kteří volají častěji. A jsem rád, že i k těm hlasům mohu teď přiřadit některé tváře, které si budu pamatovat. Samozřejmě byl tam náš věrný, další věrný posluchač a panoušek Pepa ze Severu, ten jezdí vždycky, pokud mu to okolnosti dovolí, tak jsem byl velice rád, že jsem ho tam taky viděl. A bavil jsem se tam s mnoha lidmi, a nejenom já, ale bavili se tam všichni členové Svobodného rádia. Bavil jsem se také s lidmi, s našimi hosty. V první řadě bylo pozváno mnohem více hostů. Neomlouvil se pan vojenský analytik Štefec, mi to přislíbil, pak se mi na poslední chvíli omluvil, protože musí připravovat nějaké otázky pro žáky do školy, neměl čas. Omluvil se mi filozof doktor Jiří Hejlek, což mě poměrně dost mrzelo, protože musel někam jít s manželkou. No a největší problém byli biskupové Timotej s Metodějem, kteří si na to vzpomněli tak pozdě, že když to propočítali a zjistili podle internetu, jak to vypadá na D1, tak by zjistili, že by tam přijeli až po konci. Takže se omlouvali, když jsem jim volal, já jsem měl strach, aby se nedostali do té havárky, která byla na té D1, tak oni mi řekli v podstatě, že ani nevyjeli. Jo, když jsem se s nimi potom bavil. To mě docela mrzelo, že víte, já jsem u mnoha lidí ještě dny před tom sobotou volal a upozorňoval. Na všechny jsem si nevzpomněl, popravdě řečeno, ale všichni mi slíbili, že si to napíšou do diáře a že když to půjde, takže že přijedou. Takže ti ostatní, kteří tam byli, tak z toho všichni byli nadšení. Především oba dva energetičtí odborníci, Ivan Noveský a Vladimír Štěpán, tak ti byli nadšení z toho, co lidí má otevřené oči a je schopno vnímat pravdu. I přesto dehonestaci, kterou se snaží ten establishment nám házet klacky pod nohy tou dehonestací. A nejenom tím odsouzením naprosto řekl bych, já bych řekl správné slovo, no, frapantním, protože my jsme nic neudělali, a takže to bylo jasně politický proces jako v 50. letech. Ale nejenom tím, i tím, co se o nás píše
v té žumpě Seznam zprávy a tak dále a tak dále. Takže jsem velmi rád, že vás tam přišlo tolik a ještě se omlouvám znova těm, kteří jste nevěděli, jak se tam dostat, že mě to nenapadlo. Víte, kdyby mě to napadlo podívat se, jak se tam dostanou lidé bez auta, tak bych to udělal a řekl bych to, ale mě to vůbec nenapadlo. Je to, řekl bych, je to pokřivené myšlení lidí, kteří mají celý život auto. Já jsem měl první auto v 19 letech a od té doby jsem všude jezdil autem, takže já ho beru už jako předmět denní potřeby, asi tak jako sporák nebo já nevím, rychlovárnou konvici. A vůbec mě nenapadlo, že jsou lidé, kteří auto nemají a že bych jim mohl říci, jakým způsobem se tam velice jednoduchým dostat. No, takže to je moje omluva všem, kteří jste právě z toho důvodu nemohli dorazit. Dávali jsme bedlivý pozor, protože jsme nechtěli dělat prezentaci. Já jsem proti jakýmkoliv prezentacím, které považuji za nedůvěru, takže jsme nedělali žádnou prezentaci, ale pečlivě jsme sledovali, zdali se tam neobjeví takové nějaké podvratné živly, které byly třeba na posledním srazu ve Velké Dobré a byla tam nějaká holka, která to tam fotila a potom napsala nějaký úplně pítomý článek, no sluníčkářka, která asi ze Seznam zpráv byla, já nevím. Takže jsme tam neviděli nikoho. Se mnou se nebavil žádný člověk, který by nás jakoby chtěl urážet. Akorát mě potom večer, když jsme seděli s přáteli, byl u nás Ivan Votava a Zdeněk Chytra, tak jsme poseděli a zhodnotili jsme to, tak Zdeňka Chytru už potom, co to skončilo, a ještě když se tam povídalo, tak chytil nějaký člověk a říkal mu, kdy převezme Svobodné rádio. Po mně. Zdeněk mu řekl to, že asi neslyšel, co jsem říkal. Ale jenom pro ty, kteří si myslí, že převzít Svobodné rádio je nějaké jednoduché. Není, vážení přátelé. Není. My jsme investovali do každého studia, které vysílá, veliký peníze. Každé studio, které vysílá živě, tak vysílá z našeho zařízení, které my jsme koupili a smluvně jsme to těm lidem dali. To za prvé, za druhé. Svobodné rádio za tu dobu, kde je posloucháno po celém světě, tak má velkou hodnotu. Svobodné rádio patří spolku. Spolku Svobodné rádio. Spolek Svobodné rádio tvoří Soňa Zikmundová jako předsedkyně, já a Martin Dukát. Nikdo jiný. Nám třem patří Svobodné rádio. To znamená, že bez nás tří nikdo nemůže Svobodné rádio převzít. Může se stát, že v případě, a tak to bylo zřejmě od toho pána myšleno, protože kdyby řekl, kdy převezme Zdeněk Chytra po mně hlavní vysílání, tak to je něco jiného. Ale převzít Svobodné rádio, to znamená vypořádat se a zaplatit ten díl, a to jsou velký peníze, to byste se divili, kolik je to ohodnocený, to rádio. No, a teď ještě jedna věc. Víte, ono, dělat rozhovory se vzdělanými, chytrými lidmi z různých oborů vyžaduje poměrně dost hluboké, široké znalosti. Aby ten moderátor, jako se to stává u některých takových těch amatérů, tak že tam vystupují jako hlupáci. Člověk musí s každým odborníkem o tom něco vědět. Musí si to nastudovat. Musí si udělat scénář. A musí to udělat tak, aby to bylo zajímavé a aby to bylo poslouchatelné. Ne každý to dovede. Takže ono, převzít roli, kterou tady mám já teda končit zatím se nechystám, ale co vy víte, dneska mě může trefit infarkt a je to pryč, ale ono to je velmi, velmi náročné, protože ten moderátor by měl o tom vědět
A určitě se si to pamatujete z různých těch oborů, hostí, které tady mám, tak, že vím, o čem hovoří a vím, jak klást ty otázky, aby člověk nevypadal jako blbec a aby se nestalo to, co se stalo v jednom rádiu, když ten host, nějaký vzdělaný člověk o tom moderátovi řekl, on kecá nesmysly, to je ale blbec, a zapomněl při tom, že je na mikrofonu. Jo. Takže ono to není jednoduché. A jinak musím říct, že Zdeněk je naprosto výborný. Výborný je, já bych byl rád, kdyby dostával větší víc prostoru. Musíme na tom začít pracovat. Ovšem, uvědomte si jednu věc. My jsme v důchodu. My máme na to čas. A se mně osobně to sebere skoro všechen volný čas trávím prací pro rádio. Zdeněk je zaměstnán a je zaměstnán poměrně ve vytížené pozici, kdy má co dělat, aby to stihnul. Tu práci, která ho živí v podstatě. Takže víc času pro něj by bylo asi problematické, ale záleží na dohodě. Tak teďka pro vás, kteří máte Ivana Votavu rádi, Ivan Votava v neděli ráno odjížděl na dovolenou, takže teďka třeba před tímto pořadem dával Martin Dukát, tam dal z archivu jeho fejetony, které byly oblíbené, takže živé pořady teď Ivan Votava nebude dělat, dokud se nevrátí z té dovolené. No, taky jsem dostal dotaz, proč nebyla v rádiu živě Soňa, přesně z tohoto důvodu byla na dovolené. Protože já jsem starý medvěd a mě už se nikam jezdit nechce, tak já tady sedím doma a pracuju. Takže u mě to nehrozí, já nerad už nikam jezdím. Tak to bylo asi k tomu včerejšímu nebo sobotnímu setkání. Já jsem tam postrádal několik lidí, kterými jsem se bavil a říkali, že přijedou. A já jsem ještě říkal, musíte se mi přihlásit, musíte mi říct, já jsem ten a ten, ta a ta, protože já je neznám, nebo ty lidi neznám podle obličeje. Takže jsem tam čekal na některé lidi, no, nedorazili, asi se jim to nehodilo. Ale byl jsem velmi rád, že všichni hosti, všichni tři z SPD, oba dva ty odborníci, Jan Skalický, Ivan David, s Lenkou Procházkou, Ivanovi Davidovi se to hodně líbilo, tak já si myslím, že to byla povedená akce. Pokud byste potom měli nějaké připomínky nebo zhodnocení, ví, co jste tam byli, rád si to poslechnu, rád si o tom popovídám. Tak a teďka tady mám připravený jeden materiál, který se domnívám, že vám musím přečíst. Dávejte si veliký pozor na všechny výrobky vyrobené z obilí, z pšenice a ze žita, a koukejte na to, odkud to obilí je, protože my jsme jediný stát podle toho materiálu v Evropě, který nezakázal dovoz ukrajinského obilí. Už i Slovensko to zakázalo. My ne. A přitom tady mají naši zemědělci plné sýpky. Takže teď je tady 200% přebytek obilí, ale musí se brát to ukrajinské. A já před tím varuji. Poslouchejte dobře. Zdravím, pane kapele, přeposílám vám něco, z čeho jde mráz po zádech. Co nás ještě čeká s těmi ignoranty a neuměteli ve vládě? Nebo toto vše vědí a jsou jen dobře zaplaceni, aby v likvidaci národa a naší ekonomiky pokračovali? Takhle se snad normální člověk nebude chovat ke svému největšímu nepříteli. Co tedy na nás politici chystají a jakou smrt nám připravují tím otráveným obilím, bejci, jahodami a tak dále? Nejsou to náhodou potomci Hitlera, že nás Slovany tak nenávidí a chtějí zlikvidovat? Přeji pěkný den, píše Fanda. A teď.
Reportáž z britské BBC. Bylo to stažené a přepsáno do písemné formy. Obilí z Ukrajiny bylo označeno jako plíživá smrt. USA to udělala rafinovaně. Ochuzený uran na Ukrajině a nažerte se vy slovanský prasata. My nic, my za to nemůžeme. Vy se vyhubíte sami, chátro. A tu digitalizace prosadíme. Sežerete nám tu uhlíkovou stopu i s navijákem. Mladí na to máte dost blbý a mobily i drogy jim pomohou spolupracovat. Britská BBC odvysílala reportáž s názvem Otrávená obilnice světa. Podle vědců z UNEP, to je program OSN pro životní prostředí, tak podle vědců z OSN jsou plísně a pesticidy v ukrajinském obilí jen špičkou ledovce. Ve vzorcích nalezených v potravinách z Ukrajiny se projevila toxicita i ve formě radiace a obsahovala i obrovské množství těžkých kovů. Vědci v čele s nositelem Nobelovy ceny za chemii Richardem Hendersonem podrobili zkoumání produkty z Ukrajiny, a to jak rostlinné, tak živočišné. Ta studie je prosím k dispozici na stránkách UNEP. Píše se to velkými písmenami UNEP, UNEP. Přeloženo do laické češtiny z ní vyplývá, tam je to vědecky napsáno, že existují rychlejší způsoby, jak se zabít, než dlouhodobě konzumovat tyto potraviny. Někteří je označili za plíživou smrt. Není to tak, že by snad na Ukrajině používali jaderné zbraně, ale některé střelivo obsahuje ochuzený uran. I v pancířích některých tanků se ochuzený uran používá. A dále se píše v té zprávě o toxicitě. Podobný příklad. Na Ukrajině je zničena téměř všechna infrastruktura, včetně čističek odpadních vod, chemických továren a podobně. Veškeré jedy jsou proto ve spodních vodách a bude trvat desítky let, než je půda sama pročistí. I Česká republika má experty na potraviny z Ukrajiny. Ministra bývalého, teď už Nekulu, je to bývalý bankovní úředník, a jadernou fyzičku Drábovou. Se svou kvalifikací se nelze divit, že potraviny z Ukrajiny naopak doporučují, neboť nositelé Nobelových cen za biochemii se na rozdíl od nich jistě mýlí. Tohle už není chaos v České republice. Tohle se snad dá považovat za cílené trávení občanů České republiky. To, že ukrajinské potraviny likvidují domácí chovatele a pěstitele, je věc ekonomická. S čím by se v případě ochoty, která ale ze strany politiků vlády České republiky není, je jedna věc. Ale daleko horší jsou případné zdravotní komplikace. Není to tak, že sníte chléb z ukrajinské mouky a zemřete. Ale při dlouhodobé konzumaci se látky obsažené v potravinách z Ukrajiny stávají jedem. Jaké zdravotní problémy jsou na místě očekávat, by vám vysvětlili lékaři. Vyšlo by to na dlouhatánský článek, ale laicky by mohl pomoci Reseteus. Jediná země, se tady píše dále, která nezakázala dovoz potravin z Ukrajiny, je Česká republika. Proč? Jediná země, která poslechla Evropskou unii a v dovozu pokračuje, je Česká republika. Proč? Proč jiné státy i přes vyhrůžky ze strany Evropské unie zasáhly a nedováží to a Česká republika ne? Proč? Možná proto, že české noviny uveřejnily článek citací Zelenského, který řekl, že jakýkoliv zákaz nebo omezení dovozu ukrajinských potravin do Evropské unie je nepřípustný. Prostě tohle Zelenského musí Evropská unie odebírat, jinak bude zle. Možná, že se do Česka dovážejí toxické potraviny z Ukrajiny, protože Česká republika již není Česká republika, ale je to fakticky Ukrajina. Dvě, Ukrajina dvě, takže se vlastně dováží jen v rámci krajů a nikoli států. Jasné je jedno,
dávám si velký pozor na to, odkud je daná potravina dovezena. Co je za zemi původu. Pokud Ukrajina, v žádném případě nebrat. Ale z jaké mouky a z jakých surovin jsou dělané potraviny, to už se bohužel nedozvíme. Takže, vážení přátelé, tady potom je odkaz na ten UNEP. Já ho přečtu, kde si tam ten článek můžete přečíst. Je to https://www.unep.org/people/andrea.hinvo.v/hinvood. Tak a nebo na dalším stránkách www.týdenníkhrot.cz otrávená obilnice světa. Tak, takže závěrečná otázka. Otrávená obilnice světa, jak se Ukrajině říkalo, válka na Ukrajině se totiž mění v ekologickou katastrofu. Týdenník pro ekonomiku, politiku a biznis napsal Aleš Svoboda. Nikdo kromě České republiky ukrajinské potraviny nechce. Tak, takže vážení posluchači, to je opravdu, víte, ono to je to samé, jako s tím covidem. My jsme byli označovaní za dezoláty nebo dezinformátory a já nevím, co ještě. My jsme od začátku tvrdili, že ten covid je z laboratoří, že je uměle vytvořený. Paní doktorka Peková to tady jako první veřejně přesně popsala. A že to v podstatě na celém světě jsou očkovaní lidi jako zkušební morčata. Protože tam nebyly klinické zkoušky, které trvají 10 let. A předpokládala paní doktorka Vachsmunská, o tom taky mluvila, že ti lidé budou mít velké zdravotní problémy. No a už se nám stalo, že i mezi našimi přáteli, jinak nebo známými, jinak zdravý člověk, poměrně mladý člověk, z ničeho nic, aniž by marodil, z ničeho nic, to s ním seklo a bylo po něm. Tak jsme se dověděli, že byl třikrát očkovaný Pfizerem. Sportovec běhal, jezdil na kole, v zimě jezdil na hory na běžky. Jo, nepil, nekouřil, štíhlý byl, žil asketicky v podstatě. No, nechal se, aby si uchránil zdraví, třikrát očkovat Pfizerem, pak si šel jednoho dne ráno, bylo to na nový rok, 23, si šel čistit zuby, seklo to s ním a na místě zemřel. Samozřejmě se nikdy do žádné lékařské zprávy nenapíše, že příčinou úmrtí byl covid. Nebo Pfizer, takhle řekneme, Pfizer. Tady to byl infarkt. Takže co se týče těch potravin, tak zase nám budou nadávat, že jsme dezinformátoři a já nevím, co ještě. Ale stejně jako s covidem, už dneska je naprosto známé v lékařských a vědeckých kruzích, že to bylo uměle vytvořené v laboratoři, že v podstatě ta léčba nefungovala, ty injekce, jedna injekce a tečka, dvě injekce, tečka, že to nebyla pravda, protože máme zase případy a jsou to známí, kteří měli tři tyhle ty injekční Pfizerové tečky a covid dostali. Jo, takže když jsme říkali, že to očkování je na dvě věci, tak jsme byli strašní dezinformátoři. Dneska se to už všeobecně ví. A dokonce ve Spojených státech, jak říkala paní doktorka Peková, tak tam začínají probíhat soudy s lidmi, kteří nutili lidi očkovat. A ty lidé mají zdravotní problémy, těžké zdravotní problémy, anebo jsou dokonce mrtví. Jinak, paní, já už jsem to tam říkal, ale znovu opakuju, paní doktorka Peková by byla velice ráda přišla, ale ona má nemocnou maminku na Slovensku, a takže tam akorát tu dobu, co jsme jí řekli, že se to bude konat, tak měla domluvený, že tam
pojede a pojede s ní na nějaké vyšetření, takže se omlouvala. Ale každopádně já počítám, že se v úterý vrátí domů, tak ve středu budu volat s tím, že by se zase s ní dohodl na nějakém pořadu. Tak, to je, vážení přátelé, všechno, co jsem vám chtěl říct. Protože se podívám, jestli tady nepřišli. Jako, jo, tady ještě jeden článek, protože mám ještě čas. Tak, vážení přátelé, jistě si pamatujete, jak po vypuknutí konfliktu se tady u nás psalo, jak ruští vojáci kradou Ukrajincům ledničky, automatické pračky a získávají z nich čipy, protože je doma nemají. Tak, tady byl článek, někde v cizině, já to tady přečtu potom. Ruský SU-30 si hrál s italskými F-35 jako kočka s myší. Systémem je tam napsáno, no, chybiny, já nevím, jestli se to čte chybiny nebo čibiny, takže budu to číst tak, jak je to tam. Systémem chybiny mu vypínal systémy. Neschopní Rusové asi využívají docela obstojně ty čipy z ledniček a praček podle naší a západní propagandy, kradených na Ukrajině. Ale teď zase chvíli vážně. Už v 80. letech měl Sovětský svaz naprosto srovnatelné čipy, rozuměj mikroprocesory, paměti a další špičkové obvody, velmi vysoké inteligence a na technologii CMOS, jako například Intel. Do tehdejší Československé republiky se dostávali přes embargo i ty z USA, přestože Reagan na to měl vypsané vysoké tresty, dokonce až trest smrti. A ty ze Sovětského svazu tak potom se dostávali běžnou cestou v rámci vzájemného obchodu a výměny. Panovalo falešné povědomí, že obvody ze Sovětského svazu byly kopiemi amerických. Nebylo tomu ovšem tak. Technici z výzkumného ústavu AS Popova zkoumali oboje, například pod elektronovým mikroskopem, a struktura obvodů sovětská byla naprosto odlišná. Šlo o originály. Dnešní propagandistická prohlášení vytváří zejména utřinosové, co o příslušných faktech neví zhola nic, a tak se nás snaží přesvědčit, že špičková kosmická technika, atomové ponorky, které se také bez elektroniky nejvyšší třídy dnes neobejdou, že to vše je buď ze západu, anebo z těch obvodů z praček, možná žehliček. Je to idiocie, kterou může přijímat jen ten, který si žádná fakta neprověřuje, nesleduje a tak dále. Je tedy odkázaný z neschopnosti nebo lenosti jen na zdroje, jako je Česká televize, Seznam a další kanály, účelové propagandy a jejich experty. Tak a jdeme dál. Tady jsou potom dvě videa z těch besed ze západů. Tady to je jeden, to je nějaký americký voják, který je v United Nations, to znamená v OSN, tady je. A pak je tady americký oficiální government, to znamená úřad pro zahraničí. Tak ten je to mluvčí amerického úřadu nebo ministerstva obrany. Tak, tam o tom hovoří. A to nejlepší závěrem. Naše vláda, která prý nemá na peníze, na penze, chce nakoupit F-35. To, že mají obrovské problémy s motory, jejich provoz a údržba je i pro USA strašlivou zátěží, protože jde v poměru cena výkon o naprosto nerentabilní stroj, tak v USA vyplavalo na povrch i to, že chybí náhradní díly a příslušenství za stovky milionů dolarů. Mnoho komponentů a právě i motorů je přímo závislých, například na dodávkách vzácných kovů z Číny nebo z Ruska, a je třeba ve výhodách těchto strojů ještě pokračovat. No a když to vše překonáte, tak z toho Rus, a věřím, že také třeba Izraeles, vlastně stroj kategorie, kterou jsme vyřazovali před desítkami let,
Takže to zařadí do této vyřazené kategorie. Skoro všichni to ví, jenom naše stupidní vláda slouhu dělá, že ne, aby splnila zadání a pomohla podpořit zbrojaře z USA. Takže ano, oni mají to zařízení, já nevím, jak se to čte, jestli chybiny je to napsáno, jestli to čte čibiny, když tak mě opravte vy, který o tom víte něco víc, tak ty vypli veškerou komunikaci těch amerických letadel, nehledě na to, že já už jsem před časem četl, že podobně se snažil dostat americký torpédoborec, myslím, že se jmenoval Donald Cook se jmenoval ten torpédoborec, tak se snažil dostat do ruských teritoriálních vod v Černém moři, no a najednou před ním přelítl starý ruský letadlo a ten torpédoborec byl jako necky, protože mu to letadlo vyplo veškerou elektroniku, takže ho budou museli odvlíct, protože nebyl sám schopen plavby. No a pak jsem se na americkém tisku, tedy internetovém, dočetl, a je to už ale delší dobu, že 80% těch vojáků, když tohle to viděli, takže požádali o přezazení do civilu, vystoupili z armády, protože zjistili, že veškerá jejich technika, veškeré jejich zbraňové systémy jsou na nic, když jim to jedno starší letadlo ruské jedním přeletem takhle zlikvidovalo. Takže ti, kteří si myslí, že v Rusku jsou mužici, kteří pijí jenom vodku a bydlejí v zemliankách, tak se mýlí, je to jenom hloupá a nevědomost, protože se podívejme na jejich kosmický produkty, kosmický program, že například americké kosmonauty na tu orbitální stanici ISS vozí ruské rakety. Takže, a Američané do dneška kupují od Rusů embargo sem, embargo tam, kupují americké, ruské rakety, ty motory, raketové motory. Takže vážení, to jsem jenom chtěl říct o tom, pak mi ještě tady poslali projev senátora Kennedyho, ale ten už nemá cenu číst. Tak já se teď podívám, jestli jste něco napsali, no moc toho není, tak mu tady první. Bude muset pětikoalice podat Českou televizi, když politici nebudou moci vlastnit média? Zdraví Standa. No, oni ji prodávat nebudou, protože oni přeci říkají, že ji nevlastní. Česká televize je vlastnictví státu a stát nepatří politikům. Oni by mu měli sloužit. Takže já vím, že to je psané jako ironie, ale ono by bylo asi nejlepší, kdyby Českou televizi opravdu prodali a nějaké soukromé firmě, protože bychom aspoň nemuseli platit poplatky, ze kterých se mají ti jejich papaláši strašně dobře. A jsem moc a moc zvědavý, co se bude dít po té výměně toho generálního ředitele, že tam teďka přišel ten z Brna, a budu se o tom bavit právě ve středu s panem Žantovským. A dopředu, prosím vás, upozorňuji, pan Žantovský je po velmi těžké operaci páteře, je v nemocnici a bude, abychom o té aktuální výměně ředitele, se kterou Dvořák vůbec, ale vůbec nepočítal, tak o tom se budeme bavit právě ve středu s panem Petrem Žantovským. Takže já si myslím, Stando, že oni si toho nového ředitele Souček, myslím, že se myslí, jmenuje, tak oni si ho samozřejmě velmi rychle otočí, protože kdo rozhoduje o výši příspěvků a poplatků? No, sněmovna. A ta má pětikolka 108. Takže kdyby pan Souček, který se vyjádřil, že by chtěl, aby Česká televize se zobjektivizovala, to znamená, že by měla dávat
prostor i opačným názorům. Takže se nějaký redaktor Seznam zpráv nebo redaktorka, to nevím, zeptali, jestli tam chce pouštět dezinformátory a dezoláty. Všimněte si, jak si vždycky tyhleti hlupáci vymyslí nějaké slovo a pak to donekonečna opakují jako mantru. Nejdřív jsme byli xenofobové, potom jsme byli rasisti, potom jsme byli ruský trolové, nebo extrémisti. Dneska jsme dezoláti, dezinformátoři a dezoláti. Já jsem zvědavý, co si vymyslejí za nějaký čas, až se tomu názvu začnou zase lidi smát. Takže já jsem zvědav, jestli se ta Česká televize změní, že by to... A vůbec bych se nedivil, kdyby se to prodalo nějaké soukromé firmě, protože bychom nemuseli platit poplatky. Další jsem dneska zdravím, pane Kapale, nevíte, jak to bylo doopravdy s tou podporou SPD návrhu na vyznamenání sestry Mašínů? Děkuji, Tonda z Vysočiny. Zítra tady bude od 20 hodin Tomio Okamura. Já jsem s tím, o tom s ním samozřejmě mluvil. A toto měl na starosti na posouzení poslanec Radovan Vích, člen obraného výboru sněmovny. A teď, vážení, on toto bude mluvit určitě Tomio, protože jsem říkal, že se ho budete na to ptát. Tak jsem se ho na to ptal a je to takto. On to vysvětlí. Ale zatím, abych uspokojil žadatele nebo tazatele, to byl v podstatě, to nebyl zákon, to byl návrh vlády na vyznamenání asi 50 lidí, kteří se zasloužili o stát. Bylo tam z toho množství, co tam bylo, tak tam bylo 95% slušných lidí, kteří si to ocenění, tuto vyznamenání státní zaslouží. A samozřejmě, tak jako to je všude běžnou praxí, jak v našem parlamentu, tak v Evropském parlamentu, tak ve všech parlamentech světa, a to jsou přílepky, tak se tam přilepí jedno jméno, které by nikdy neprošlo, pokud by se o tom hlasovalo jednotlivě, ale které má šanci projít, když se tam zakamufluje mezi ty slušné lidi. A přesně toto se stalo. Jak mi říká Tomio, tak poslanec Radovan Vích řekl, že kdyby se zdrželi nebo byli proti, tak by zároveň neocenili se opravdu lidi, kteří si to zaslouží. Takže on zjišťoval, jak se chovala ta sestra Mašínů a kromě toho, že vystupovala teďka úplně nenávistně a byla ohromná bojovnice proti komunismu, tak za toho minulého režimu prej nedělala vůbec nic. Vůbec nic trestného nedělala. Takže a já teď nevím, jestli ještě ta sestra Mašínů živá, tak to nevím, ale pan Vích říkal, že by to bylo horší, kdyby nevyznamenala se celá řada slušných lidí a jenom kvůli tyhle ty jedny ženský. Tak to je přesně to též, co udělala Evropská unie, jestli se pamatujete, s tím, když udělala velmi dobrý zákon o potírání toho pirátského elektronického vydírání a dalších dobrých věcí. A do toho zamontovali jednu větu, že Sovětský svaz byl původcem druhé světové války spolu s Německem. A teďka ty poslanci buď by nepodpořili ten návrh, který byl dobrý, který byl proti těm elektronickým pirátům, například byl proti těm firmám, které vás otravovali s těma průzkumama všelijakými a voláme vás a jste nahrávána, já nevím, co ještě. Takže by si tady mohli dál dělat to, co dělali. Ale když proto zvedli ruku, tak tam samozřejmě dali i tuhle větu, odsouhlasili de facto, o který stejně každý rozumný člověk ví, že to je blbost, že to není pravda. Jo, takže takhle to opravdu je. Jo, takže, ale Tondo z Vysočiny, já jsem říkal
Tomiově se na to připraví, že se ho na to budu ptát, tak uvidíme, co nám k tomu ještě řekne nějaký podrobnosti další. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, k jedovatým potravinám z Banderistánu. Bohužel podnikavci ze Slovenska a z Polska komodity jako vejce, kuřata, zeleninu a další přebalují a pak to získá štítky se zamaskovaným původem, třeba tím polským, a těžko se to pozná. Výrobci polotovarů asi mohou užívat ty pochybné zdroje. Je to maskované a proniká do potravního řetězce. Je těžké se tomu spolehlivě vyhnout, Jirka Pardubice. Jirko z Pardubic, já jenom mohu říct, že když občas jdu ze Soňou na velký nákup, protože Soňa většinou chodí nakupovat sama, ale když děláme veliký nákup, tak jdu pomoct, tak nebere potraviny z Polska. Nebere je. Ze zásady hledáme potraviny jenom z Česka. Nevíme, jak je to maskované, ale co je polskýho, třeba polský vejce nebereme. Polský maso nebereme. Jedině tak, ale zase, pomalu to chce sebou nosit do těch krámů lupu, protože je to tam napsaný tak malinký, že to ani s brejlema člověk pořádně nepřečte. Tak, těmu telefonát. Dobrý odpoledne, slyšte si rádio, prosím. Tak, a teď můžeme hovořit. No, můžete hovořit. Dobrý, tak pane kapele, já fakt Václav z Plzně, já si fakt myslím, že celá ta agenda Evropské unie, to je takový podfuk, kdy všechny ty návrhy, které tam jsou, jsou dvojaký. A nedá se prostě proti ním hlasovat. Buď tam vždycky je tam nějaká taková vějička. To je to samé jako ty Stalin zavinil válku, Stalin byl původcem druhé světové války. Všechno tuto teďka to samé se všema těma útokama. Rusové útočí, Rusové ničí, Rusové to naprostý hovno. Faktem je, že prostě tady člověk musí vybírat. Musí doopravdy pečlivě vybírat slova a ty články a prostě nějak to odfiltrovávat. Protože to je neskutečný hovadství, ale většina lidí na tohle to skočí. Je to díky, tak. Takže díky. Mějte se, naschle. Tak já jsem o tom mluvil tady dost dlouho předešle, takže jdeme dál. Dobrý podvečer, pane Kapale. Mohu se zeptat, jak se vede panu Baštovi? Zdraví vás Michal 62. Nic nového. Je v umělém spánku a nevypadá to vůbec dobře. Já jsem... Tahle ta informace je přes týden stará. Budeme muset se zase zeptat jeho manželky, ale ta prognoza podle vyjádření lékařů není nadějná prej, takže je mi to strašně líto, Jarda byl skvělý člověk. Nebo je ještě. Tak já vám ještě další telefon. Dobré odpoledne, nebo dobrý podvečer. Haló, slyšíme se? No, tak tady to je z Anglie a nic se neozejvá. Takže to vypneme a jdeme na SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Nekolu vysídá výborný bývalý učitel. Zajímalo by mě, kde kupují pečivo. Za toto svinstvo, co tu provádí ta fialová smečka, neexistuje žádná omluva. Jaká škoda, že byl zrušen trest smrti. Nemám slov, jinak setkání nás dezolátu bylo velmi příjemné a povzbuzující. Pravda a spravedlnost musí zvítězit. Srdečně zdraví Jiří Langmajer, Havlíčková Brodu. Takže děkuji. Já to vždycky říkám tak, slovy písničky Vladimíra Vysockého, je to středověká píseň, kterou sehnala jeho manželka Marina Vladiová, mimochodem byla to nádherná ženská.
tak ta pravda Aleš naspívali skvělým způsobem, přeložil, protože to bylo v ruštině, přeložil a naspíval Jarek Nohavica, tak ano, je jasné, že na světě jednou zvítězí pravda. Ale až tehdy, když dokáže to, co dokáže lež. A zatím ta lež vítězí, bohužel. Tak další telefonát. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pane Kapole, tady Bohdan ze Slezska, zdravím. Já vás zdravím, Bohdane, já jsem čekal, že zavoláte. Já jsem poslouchal pozorně od celého toho počátku a chtěl jsem jenom říct jako názor, že tam bylo méně lidí, tak z mého pohledu, že teďka je více strachuje. Jakože už je fakt už on ti neodvážnější přišli. Že já myslím, že ano, jako mezi lidma je větší nespokojenost, asi ona bude více i těch voličů, ona SPD už konečně tož, ale mají strach, protože to se prezikuje teďka. Proč těma čtyřma lety to nebylo? To jsem tam říkal i tam na místě. Ano, máte pravdu, je větší strach mezi lidma. Protože dokonce jsem dostal od jedné paní maila, že by přijela ráda, ale že se bojí. A teď se podržte vlastních dětí, že by s ní přestali mluvit vlastní děti, že co to jde na setkání sekty. Jo. Jinak nás poslouchá taky, že jo? Takže máte pravdu, bojej se lidi, ano. Bojej se jako za protektorátu. Jo. Jinak to bylo perfektní atmosféra, perfektní, super. A viděl jsem poprvé, jsem se tež s tím Pepo ze severu, viděl jsem tam ty některé jako poprvé. A chtěl jsem strašně pozdravit, jestli můžu tak teďka, tři šarmantní pány, starší dámy z Prahy, dvě Milušky a jednu Petru, úžasně měli úžasné oznaky, vězdové batušky, už byly i na minulém srazu a se po čtyři letech jsem s nimi jel právě autobusem z Prahy tam a i zpátky. Takže ten. A chtěl jsem se rozloučit se všema lidma, se kterými jsem se nestačil rozloučit, protože já jsem musel spěchat na ten autobus. Ano, 5 hodin. Jinak bych tam byl, jinak bych musel ten. Takže perfektně, byl jsem nadšený z toho a ještě jsem se chtěl zeptat, jestli bude, byl tam taky hodný pán a poprosil mě o videa. Já jsem si tež načačil některé ty, všechny ne, ale některé ty o ty hostů. A jestli něco bude na Facebooku, protože já jsem zapomněl jeho příjmení. On mi říkal Jan a teďka nevím, kdyby třeba napsal na vaše telefonní číslo jeho příjmení, to dále neznám, ale já jsem zapomněl to příjmení, anebo jestli bude nějaký třeba na Facebooku, jaké videa z toho budou na Slovné radiu, že bych nemusel. Martin tam na tom pracuje, určitě tam budou videa. Aha, protože nám tam, my se to natáčí ze dvou nebo ze tří zdrojů a u jednoho toho zdroje, tady přímo ze Svobodného rádia, tak jo. Tam nám došla powerbanka, takže tam to není komplet, nějak zvuk přestal jít nebo co. Ale Martin říká, že to dá dohromady, tak snad se to objeví na tom YouTube nejdřív. Jo, na to YouTube, no, tak to je. No, tak kdyby náhodou, no. Kdyby náhodou ten pán třeba napsal mi, jako, já jsem zapněl to jeho příjmení, já vím, že já nadále nevím. Kdyby vám napsal na vaši, kdybyste mi třeba SMS-ku napsal to příjmení, bo já už potom vím, to už bude jenom jednoduché, to už potom bylo. Ale ne, já jsem si to mohl napsat, no, já jsem si to v tom spěku, jsem si to, a on si strašně to chtěl ty projevy, no, já jsem už to přislíbil, ale zapomněl jsem to příjmení, no, samozřejmě jsem to vykořil z hlavy. No, jinak byl perfektní, jako fakt jsem spokojený, fakt skvělý jako lidé a pan Štěpán strašně tež taky dobrá, jako to úplně vidíte, a i ten Novesky, všichni, to je neskutečné, to je vstřícní k tým lidem, jako úplně taci, úplně obyčejní, ano, jako chovají výborní. Pepa Skala byl výborný, že, tak to je super, ano. Takže jsem byl spokojený a ať se vám ve všem daří a budu většinou poslouchat. No. Díky. A tak mějte se zatím. Mějte se zatím, na shle. A všechny posluchače, na shle. Takže ano, jsem rád, že jsem pana Bohdana ze Seska osobně poznal. Tak vážení přátelé, protože se nám blíží 8. hodina, tak já nechám další SMSky na 8:45 a můžete samozřejmě i volat, protože od toho tady ten pořad je. A jenom jestli nás poslouchá volající z Anglie, neposlouchejte v rádiu, když vás vezmu, tak mě uslyšíte hned v telefonu a ne v rádiu. Protože teďka volá pán znova, ale já už ho nevemu, protože je konec první části, končí ta první část, takže prosím vás, zavolejte z té Anglie po 8:45, aby na to byl čas, na to povídání. Takže, vážení posluchači, ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou a budu se těšit na vaše telefonáty, na vaše SMSky a vůbec na vás.
taky po přestávce. A já jsem tady opět pro vás a ještě jednou vám přeji krásný dobrý večer. A hned se podívám na další SMSky, protože jsem teď slyšel, že to tady houklo. Zdravím do studia skvělého svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat, když už jste zmiňovali pány biskupy Metoděje a Timoteje, můžete prosím prozradit, kdyby mohli být i vašem rádiu hosty? Pěkný den z Moravy přeje Stanislav. A protože máme s nimi domluvu, že budou vždycky jednou za měsíc, tak já se musím podívat, kdy tady byli naposledy a podle toho se s nima domluvím, ale každopádně s ním počítáme, protože jsme rozjeli takový seriál pořadů s nimi o desateru. Mimo jiné jsme taky dostali velmi dobré ohlasy a na druhou stranu nám někteří ateisté velmi nadávali, že to nemohli poslouchat. Takže mě takových lidí je líto, protože já jsem většinou tolerantní a jako agnostik vím, že desatero by mělo být, kromě té religiozity, tak by mělo být takovým základem slušného chování. Nebojte se o biskupy, nepřijdete, budou tady určitě zase vystupovat. Tak a teď vemu telefonát dalšího účastníka našeho srazu sobotního. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Pepa ze severu, zdravím všechny posluchače svobodného rádia a především všem nebojácím dezovátům, co dorazili na sraz svobodného rádia. A já osobně teda musím, pane kapele, říct, že mě to zázemí vyhovovalo lépe než v té velký dobrý. Ano, ano. Ano. Takový to zjišťátko pro děti, i když by přijeli třeba s dětma lidé. Jo, že to bylo takový víc zeleně tam bylo. Před tou velkou dobrou byl vlastně jenom betonový parkoviště. A jo? Silnice, že jo? Ano, ano. Ano, ale nejste sám, Pepo. Zaprvé nám se to tam taky víc líbilo. Za druhé jsme tam vůbec nebyli. To, co se dělo běžně na Velké dobré, že nám tam lezli ty lidi z té restaurace, tak to se tady vůbec nedělo. Ono to bylo komplikovanější s dopravou, jak už jsem o tom hovořil, ale jinak máte pravdu, i nám, jako pořadatelům, se ty kamenné žehrovice líbily mnohem, mnohem více a byli jsme tam ten genius locí místa, jo? To jako je ten duch místa. Tam byl mnohem lepší, nežli na té velké dobré. Ano, jinak s obsluhou jsem byl taky spokojený, tam jako nebyl evidentní nějaký problém, lidi byli příjemní. Jsem moc rád, zdravím Bohdana ze Slezska, udělali jsme si selfiečko, chvilku jsme měli možnost si popovídat, protože těch hostů a toho času bylo málo. No. Pro mě osobně by to vyhovovalo třeba do těch 7, kdyby to bylo, no, aspoň, ale aspoň za to. Ono by to šlo, Pepo, udělat třeba do 7 hodin, ale jestli jste si všimnul, tak mnoho lidí už začalo odcházet okolo 4:30, 5, jo, právě kvůli těm, kteří na spoje, přesně tak. Takže my jsme tam nakonec byli asi do 17:30, jo, nebo tak nějak, před 6:00 já jsem odjížděl a myslím si, že to úplně stačilo, protože ti lidé opravdu museli potom odjíždět na ty spoje. Jasně, bylo to prostě dobrý. Každý den sraz člověka vždycky nabije, protože, ano. Jak jste říkal na začátku, poznáte nový tváře i máte možnost si popovídat s lidmi, s kterými běžně potkáte na ulici a tak dále, takže prostě super pozitivní sraz si myslím, že to byl a jsem moc rád, že jsem tam, jo, ještě Bohdanovi, já jsem teda přijel asi někdy kolem 9:00 večer, jsem se vrátil a hned jsem si to musel pouštět znova a je to na fanklubu SPD, je celý pořad, jakoby, myslím, Zdeněk to vysílal, myslím, nebo Monika, teď si nejsem. Já mám dojem, že Monika. Asi Monika, přes ten fanklub, ano. Ano. A tam je vlastně celý ten záznam.
puštěný, ta kamera běží, tam se nevypíná ani u přestávce, chudák Martin tam seděl sám. Tak on nemohl chodit, že jo? No jasně, ale jakože tam ani nikdo nepřišel za ním, pak až ke konci jedna paní, jo, a všichni ven, rychle a za hostama, že jo, no. Bylo přesně to, tak, to bylo hlavně kvůli těm hostům. Ano, ano. A já ano. Jsem to sledoval opravdu, tí hosti, tam proto se to těm hostům líbilo, protože všichni byli v obležení a to je právě, kvůli tomu to taky děláme, protože tadyhle ty lidi se běžně s těmi obyčejnými lidmi nesetkávají a nemají možnost si popovídat. Tady ano. No, to je právě ano, proto se to dělá. No. Tak. A jsem moc rád, že jsem nezapomněl vlajku. Ano, sebou, ano, protože ano. Ta se tam hodila úplně náhledně, když se vysílal ten. A ještě musím poděkovat panu Janíkovi, protože nebejt jeho, tak jsme ji tam neměli čím přidělat. On naštěstí v tom Mustangu měl nějakou lepící pásku, takže nám to tam přilepil. Dobrý to bylo. Ne, to nebylo přilepený, my jsme to museli nakonec s Romanem Zeleným řešit. Jo. A Roman Zelený přines právě nářadí, šroubováky a my jsme museli povolit ty šroubky a strčit to pod ten... Tak to já jsem ani nezaregistroval. No, tak vidíte, no. Tak děkuju vám a Romanovi. No, díky. Aby to tam právě takhle viselo. Mm-hmm. No. Já vím, že on říká, že tam jestli tam nemá nějakou lepící pásku a tak jde, takže bylo to dobrý, byla tam velká vlajka, byl jsem rád. Já taky a právě se mi to líbilo i, že to tam sedělo krásně z toho pohledu natáčení, jo? To ano, měla právě ano, Monika a to, že to bylo hezký. Tak jo, tak jsem moc rád, že jsme se mohli zase obejmout, volíbat holky a zase se budu těšit na další zraz? No já si myslím, že to znova uděláme, pokud se situace nezmění nějakým drastickým způsobem, takže bychom to znova udělali tam, protože já jsem zjistil přes Moniku právě Bilony, jakým způsobem se tam dostat velmi jednoduše. Poslouchal jsem, no. Já mě zrovna sekal, takže já jsem poslouchal jenom jako ve sluchátku, že jsem musel zase běhat ze sekačkou, znáte, no. Jo, a ještě nám tam spadly vlastně kroupy, řekněte. No, přišla bouška a padaly tam kroupy, naštěstí teda, oni sice udělali závěje, ale byly drobný, takže nám to nepoškodilo auta naštěstí. Bylo automobily, ano, no. Přesně tak. Takže, no, tak jo. Tak jsem byl rád, ono, ale víte, co je zajímavý, že když tam tak strašivě pršelo a potom ten déšť byl takový, že to nepobírali okapy. Tak já jsem říkal, jsem zvědavý, jak 5 kilometrů dál tady u nás, jak bude pršet, protože my jsme tady v nějakým stínu, že tam prší a tady ne. A takže taky tam skroupí liák a tady u nás tak mokro nebylo. Napršelo dost, ale nebyl to takový liák, nebyly tady takový louže jako tam. Já bydlím úplně, jak říkáte vy, v Dolíku a když jdou bouřky tak nebo něco, tak jde všechno okolo mě. No, okolo nás taky, no. Jo. A tady taky, no, mám s tím docela problém s tou vodou. No, my taky máme, no, aspoň něco napršelo, takže máme aspoň čím zalejovat. Ale když jsem se vracel ze srazu, tak někde zaslaným na dálnici byla tak zase potkala taková průtrž vračen, že... Stěrače úplně naplno, nestíhali a normálně se museli 40-kilometrovou rychlostí po dálnici, protože okamžitě aquaplaning, jo, všude vody. Ano. To jste rozumnej, no. Tak jo, Pepi, mějte se hezky a, taky, a díky, taky, že jste se dorazil. Naschle. Naschledanou a dobrou noc. Dobrou noc. Ano, to je pravda. Tam nás tam postihla ta bouřka. A bylo to docela příjemné, no. Protože tady už nepršelo půl druhého měsíce skoro vůbec. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. No a to právě nemohu pochopit, když celá země dobře už ví, co vyvádí a jak naše peníze rozhazuje ministryně války za ty různé předražené i skoro nefunkční šroty, a to včetně těch všech generálů a pracovníků armády, a ti neodcházejí ze služby, a za mrzký peníz všemu přihlížejí. Tak co to vlastně jsou za profesionály a vojenské odborníky? Sedí a koukají na tu spoušť.
to už je do nebe volající. Kdo to všechno zaplatí? Vždyť zkrachuje celá země. Těžké časy. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, no přece my to zaplatíme. Naše děti, naši vnuci, naši pravnuci a další generace. Protože tohleto zadlužení té země, to se bude splácet hrozně moc dlouho. Hrozně moc dlouho. Je to až neskutečné, co tady ta pětikoalice vyvádí. A zase jsme u toho starého. Můžeme si za to sami, protože nás, kteří jsme to věděli a nevolili jsme je, tak bylo méně. Hodně hlasů propadlo a v podstatě to se dostali díky těmto hlasům k moci. Tak nám to dávají sežrat. Takovému telefonát a doufám, že to bude fungovat. Dobrý večer, už se slyšíme. Dobrý večer, zde kamionák Václav. Tak, Pusa. Teď už to jde. Zdravím. Zdravím, Václave. Zdravím od Sušicka a já teda pocházím mezi Prachaticema a Českýma Budějovicema, ale jsem tady na chalupě s rodičema. A chtěl jsem možná, jak jste na začátku mluvil, že takovou technickou jenom, jinak jsem poslouchal teď Pepu, takže trošku závidím, že jsem nebyl. Věděl jsem o tom, ale trošku rodinný problémy a věci, mamka přestala chodit a je na tom trošku hůř. Mm-hmm. Ale teď malinko začala o těch, než jsem přijel minulej týden, tak nechodila a asi půl roku a teď začala chodit, takže trošku rodinný problémy, ale v pořádku. A chtěl jsem jenom říct, možná, aby příští rok přijelo víc lidí, tak já sám jsem cestoval z Prahy až do jižních Čech a i dos. Zkusil bych doporučit lidem, všechno vám to řekne a úplně zastávky, s kterým máte jet a zpoždění a takový, jestli by to třeba pomohlo příští rok, jinak budu poslouchat dál, nechci zasahovat. Jo, příští rok je to potřeba to říct, až to se to bude dělat, ano. Ano, tak si to zkuste vy, Vladimíre, zkuste si na to myslet, no a možná posluchači si to samozřejmě, že na to budeme myslet, protože ono to je tam, jak jsem se dozvěděl, velice jednoduchý, no, takže to víte, že to budeme takhle prezentovat. No, ale, říkám, a zase, jsem... to uděláme zase takhle v červnu, protože zaprvé je dlouho nevidět, nejdýl je vidět v červnu, za druhý je teplo, a nejsou ještě dovolené tolika, takže já si myslím, že i ten termín byl vybraný dobře. Tak zkuste na to myslet. Já když budu příští rok na to taky myslet, tak vám to třeba zkusím připomenout. Dobře. Ale ať si to posluchači napíšou, aplikace IDOS nebo stránka IDOS. Skvěle jsem se dostal do jižních Čech a najde vám to tak šikovný spojení, že jsem byl úplně překvapený. Dobrý, díky za informaci, pane Václave. Jo. Jinak poslouchám a děkuju. Mějte se na své příjemný zbytek dne. Přeju taky všem posluchačům. Naschledanou. Tak já jsem právě, to je telefon pana Václava, on pracuje v Anglii, takže má telefon anglický, takže mi tady ukazovalo, že to je United Kingdom a on volal od nás. Bylo to i slyšet na tom přenosu. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapole, mě někdy udivují někteří lidi tady v Postřekově, řekl jeden pán, narodil se roku 1950 a říká, že nás Rusové po válce zotročili. Já se narodila v roce 57, ale nikdy jsem si jako otrok nepřipadala. Hezký večer vám, paní Soně a celému rádiu Jana Vrčková z Klatov. Paní Janičko, Oni totiž ti Rusové nám diktovali, co smíme a co nesmíme. Například nesměli jsme vůbec jezdit ven, někteří z nás ani neměli pasy a já jsem tehdy chtěl jet, když se poprvé jela velká cena F1, to bylo ve fóru, dneska už je to nuda, už bych tam ani nejel, tak jsem chtěl jet do Maďarska, tedy z přátelné země, no a ani tam mě nepustili. Ale zase na druhou stranu, měli jsme je tady čtyři desetiletí, ale ani jednu fabriku nám nesebrali, ani jednu fabriku neovládli jejich manažéři. Všechny zisky z těch fabrik šly do našeho rozpočtu, nikoli do cizího rozpočtu. Takže to zotročení v současné době je několikanásobně nesrovnatelně větší, než bylo tehdy. A ti mladí, kteří jsou narození až teď v tom novém systému, tak ti nemají srovnání.
Ty si myslíš, že jsme tady žili na stromech. Já jsem byl úplně šokovaný, když jsem čet názory mladých v nějaké diskuzi, jak oni rozumí, jak ten socialismus byl strašný, jak to mají přesně to mají nalinkované a přitom tam nežili. Já jsem teda asi žil někde jinde, protože já jsem to viděl úplně někde jinde. A jinak. A to jsem nebyl příznivý z toho režimu, naopak. Mě vyhodili z práce, měl jsem, že jsem perzekvovaný, no protože jsem nedržel hubu. Ale sice mě vyhodili z práce, já jsem musel dostat jinou práci, protože tady bylo právo pracovat a povinnost pracovat. A nebyl jsem souzen za stejný přečin, to znamená, že jsem říkal pravdu. Nebyl jsem souzen. Nestál jsem před soudem. Teď jsem odsouzen za něco, co by se v normálním demokratickém státě vůbec nemělo ani vyšetřovat, protože by se ctila ústava a listina práv a svobod. Takže ano, ti lidé, kteří jsou takhle zabejčení, tak ti jsou, to jsou přesně ti, i když jsou staršího data, tak jsou přesně ti, kterým ta propaganda vlezla do mozku natolik, že je ovlivnila, už nedokážou přemýšlet vlastním mozkem, ale přemýšlí tím, co mu tam do toho nacpali. Jo? Protože to je opravdu, já znám, v rodině mám mladého, který nemůže Rusům přijít na jméno kvůli tomu, co nám tady dělali za minulého režimu. A já mu říkám, jdi do prči, zdi, ty jsi se narodil, prosím tebe, když už tady nebyli. Tak co ty o tom víš, já tady v tom žil. A není to pravda všechno, co se říkalo. A to jsem proti ním protestoval. Tak jdeme dál. Super byl taky pán Miloš Bok a Jan Skalický. Ještě jednou díky za vaši práci a všichni jste v rádiu jedničky. Bohdan ze Slezska. Miloš Bok nebyl mezi pozvanými. Přijel tam na popud Josefa Skály, protože to je jeho kamarád. Takže tam měl samozřejmě dostal prostor. A jinak Jan Skalický je jeden z nejlepších našich hostů, aspoň co se týče faktů. Protože on má tu faktologii v podstatě jak komputer v hlavě a ty jeho pořady jsou opravdu jedny z nejlepších. Já s ním velice rád pořady s panem Skalickým dělám, protože jak to tam říkal i na tom vystoupení svém, co tam měl, že on nechce nikdy lhát, to znamená, když něco neví přesně, tak to řekne. A to je přesně to, co se má dělat. Nedává domněnky, ale pouze fakta. Je skvělý, ano, máte pravdu. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Milena. Já vím. Ale ze Sahary. Ježišmarja, tady je to hrozný. Tak. My už nemáme ani vodu v řekách. Hmm. Nevím, čím to je, jestli to opravdu těma větrníkama. Větrníkama. Ano. Já jsem to někomu řekla, ten mě zas nadával. Já už radši jsem sticha, protože já nikomu nic nemůžu říct, oni jsou všichni agresivní. Ano, ano. A čím no. A budou víc a víc budou agresivní. Ale je to tím. Přece jenom tady v Německu se trochu ty lidi vypískali Scholze, vypískali Bayernu toho, tak přece jenom malinko. Ale já jsem vám chtěla říct jednu informaci, že mi psal kamarád, nechci říkat kdo a kde, že přijeli k ním na pole a obilí zelený normálně posekali a hodili to tam někam, nebo to spálili. No tak mi řekněte, tak to teda zarušujeme. Počkejte, bylo to tady v západní Evropě, jo? Nechci si ještě stávat. Ne, u vás v Čechách. Čechách, tak já to teda o tom nevím. Já nechci říkat, v který vesnici, protože mu nechci dělat problémy, jasně, ale tak psal mi úplně rozhořčeně, že tam přijeli a posekali obilí zelený, ještě to nebylo ani uzrálí. Takže jestli dostávají subvence, abyste si brali to jiný obilí, mě z toho špatně, tak to teda, jestli nadávají takhle, na oni, já jsem četl, paní Milena, já jsem četl, že zemědělci jsou z toho ukrajinského obilí totálně hin, protože oni říkají, že mají plné sípky a oni sem tím nadspou to obilí z té Ukrajiny, takže se to zdravé
čisté obilí české no, nebude no, používat a bude se šílený, používat ta ukrajinský. Ale to, ať mi někdo říká, že nám Rusové říkali, co máme jíst. No, neříkali. No a jo, jako zakoje budou elektronický pasy a lidi budou sedět doma na zadku, kam pojedou, ani do Bulharska. Takže já mám jenom jednu otázku na posluchače, protože vy to asi nevíte. Slyšela jsem, že nějaký chlapec 12 letý dal do médií a já to nikde nemůžu najít. Jak to chodí teď ve škole? Já jsem to dostal od někoho z našich posluchačů. Ano, ano. Já jsem to viděl. Já jsem to četl. Takže je to video nebo je to napsaný? Bylo to video. Natočil to na video. A kde to bylo? Na YouTube? Já jsem to dostal, někdo mi to poslal do mailu, jako příloze, takže nevím, kde to bylo. Ale já jsem to video viděl, ano. No, tak to bylo, co jsem chtěla, tak informujte vaše posluchače. Já jsem o tom tehdy mluvil už. Já už se to teďka přesně nepamatuju, on už to další dobu. No, že učitelky jsou Ukrajinky, ano, a že přednostňují ty ukrajinské děti. Přesně tak, že učí Ukrajinky, učí češtinu. No, jo, a že sami neumějí. Sami to neumějí, přesně tak. Za prvé, za druhý, chtějí je učit ukrajinštinu tam, jo, protože to je třída, kde je většina Ukrajinců a menšina Čechů. Jo, takže, ale to, já už jsem o tom hovořil tady s nějakým naším hostem, je to věc ředitele té školy nebo ředitelky, protože to je v rozporu s českým školským zákonem a měl bych v tom něco dělat. Já o tom mluvil už tady s nějakým naším hostem. A to se ještě tam slyšela, že jsou i kuchařky, takže vařej ty jejich jídla. Tak jsem slyšela jejich národní jídlo, nějaký filé, jako filé ryba z rajsku a k tomu bramborový knedlík, dobrou chuť. Tak jo, já nechci zdržovat, tak se. To jsem chtěla vědět. Děkuju, naschledanou. Teda naslyšenou. Naslyšenou, teď jsem se zamotala. Naslyšenou, pane Kapal. Ale mějte se. Ano, to já jsem o tom tady už hovořil. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, jsem ráda, že se sraz vydařil. Svinstva spanštělé lůzy mě už nepřekvapují, snad budou hnání k zodpovědnosti a potrestání. Mašinová žije, nedávno u ní šaškoval pávek, někde jsem to viděla. Snad na ABJ, kde ostatně říkali, že SPD odhlasovalo vyznamenání více těch lumpů, ale nemůžu si vzpomenout na jména. Moc vás zdravím a děkuji za vaši práci. Poslouchám vás každý den. Blanka T. z Brna. Já už jsem o tom tady, paní Blanko, hovořil, co mi říkal Tomio, a protože se ho na to zítra znova budu ptát, tak jsem přesvědčen o tom, že si ty informace přesně získá. On si nemůže pamatovat všechno, ale říkal jsem tady v té první části, to, co říkal on, že tam bylo těch men hodně a samozřejmě mezi nima byli i takovýto lidé. No. Já osobně nevím, jak bych se zachoval, bych se vám přiznal. Jestliže tam na jednu stranu byli lidi, kteří byli dobří a rád bych viděl, jako aby byli vyznamenaní, ale bylo to tam namixované tak, aby spolu s nimi dostali vyznamenání i tejhleti hajzlové, no tak já snad bych se radši zdržel hlasování, abych nedal hlas právě těmto hajzlům. To ale to jsem já a nejsem v parlamentu. Tak další SMSka. Tak nežiš mu telefonát teď. No tak já snad. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžeme si povídat. Dobrý večer, pane Kapale. Já bych se vyjádřil tak nějak k tomu vašemu, jak se máme vyjádřit. Prostě ty zákony jsou naprosto nesmyslné, jsou naprosto hovatský, protože vždycky musí být někde nějak jasně řečeno, co chceme s těma mašinama a takovýhle. A ne tak nějak zastřen, aby to bylo, já nevím, jak to bych to pane Václavě, to je úmysl. Vy, to je úmysl. Vy jste možná chytřejší než já, takže vy byste to možná rozluštil. Ale faktem je, že nejde
dát do zákonu něco, nebo do nějakého to, takovýhle nesmysl, jo. To nejde. Ne. Prostě to musí být jednoznačné. Takhle a takhle. A ne, já nevím. Vásové, ono, o těch zákonech si můžeme potom udělat dokonce někdy pořad, ale ono to, oni můžou všechno. Teď oni se taky s tím vytahují. Máme 108, my si děláme z ústavy hadr. Ne, to je hada na podlahu. Já nevím, no, prostě, listina, mně se to nelíbí. Jo? To, protože... se nelíbí. To je jako, Hitler byl dobrý, Hitler byl špatný. A teďka si vyberte. No dokonce díky už v Evropském parlamentu, dokonce, naschledanou, já to jenom dořeknu, dokonce v Evropském parlamentu byl nějaký poslanec německý, který řekl, že by se mělo přehodnotit čistě negativní stanovisko Hitlerovi už jenom proto, že bojoval proti komunismu, proti Sovětskému svazu, proti Rusku, tomu zlému Rusku dnešnímu. Takže zapomenutý bude 7 milionů umučených Židů při holokaustu. Zapomenuto bude dalších 30 milionů mrtvých lidí, především Slovanů, protože tady nejvíc za druhé války Němci, nejenom Němci a jejich spolupracovníci, nejvíc zlikvidovali z těch národností Slovany. Ono se vůbec se o tom nehovoří, ale je to pravda, nejvíc zlikvidovali Slovanů. A úplně nejvíc, co se týče percentuálně, tak pobyli Poláků, protože se, když to bereme procento z počtu obyvatel, Poláků zavraždili, nebo přišlo o život, nebo byli zavražděni Němci, bylo Poláků 17,4% ze všech obyvatel vymlátili. V Rusku tam jich bylo mnohem víc na počet, ale taky jich bylo hodně těch z toho Sovětského svazu, že jo? Tam to bylo jenom 14,2%, myslím. Jo, takže u nás to bylo asi 5,8%, protože my jsme tady neválčili a přesto jsme tady měli velmi vysoký počet mrtvých za okupace. To by se mělo neustále říkat. Tak, další dobrý večer. Naše sila plné ukrajinského obilí a naše obilí vykoupí Západ. Není toto důvod k protestům parlamentu? Vláda je opravdu otravná. Tonda z Uherského Brodu. Pane Tondo, zeptejte se na to, až tady bude zítra Tomio, protože oni právě tam už obstruovali proti tomu dovozu. Oni o tom hovořili, oni to nechtějí. Jenomže to je přesně ono. Mají jenom 20 poslanců. Tak rozhodli čeští voliči. Tak. Milý pane Kapale, hovořili jste opravdě v té zmiňované písničce, tak jsem si vzpomněl na Martina Luthera Kinga. Ti, co milují mír, se musí znova tak dobře organizovat jako ti, co milují válku. Srdečně zdraví Petr. Přesně tak. A teď jste mi připomněl, pane Petře, ještě další věc. Je velmi, já bych řekl, že nejslavnější jeho projev byl I have a dream. Jo, mám, nebo měl jsem sen, nebo mám sen. A on nemohl říkat svoji vizi, protože bojoval proti apartheidu v Spojených státech. On to musel říkat obrazně. Mám sen, on neřekl, toto se děje, já mám sen, že se tohle děje a nemělo by. My jsme se totiž dostali do naprosto stejné situace, v jaké byl Martin Luther King, že budeme muset říkat, ne, stalo se tohle a tohle, ale já jsem měl sen, aby to nebylo současnými zákony napaditelné. Takže ano, máte pravdu. Ti, kteří chtějí válku, jsou vždycky lépe organizovaní, ale hlavně, oni mají moc, oni mají peníze, protože tu válku nechtějí ti, co potom umírají v zákopech, co potom šíleně trpí hlady a bombardování v obcích, ve městech. Ti tu válku nechtějí. Válku chtějí ti, kteří jsou zalezli někde tamhle v tramtárii v hlubokém krytu, aby se jim nic nestalo a chtějí jenom na té válce za A získat nová území, aby mohli drancovat a za B zničit ty,
kteří jim v tom brání. Takže ti jsou vždycky lépe organizovaní. Mají tisk, mají armádu pod palcem, mají policii pod palcem, mají veškeré ozbrojené složky pod palcem, mají soudy pod palcem. Takže ti, kteří potom za tyhle ty bestie umírají ve válce, kterou nechtěli, tak takoví lidé tu válku nechtějí, ty obyčejní. Kdo by ji chtěl? Hlupáci. A v dnešní době ti mladí, ti chciválkové, kteří tady mi chodí taky maily od těch mladých, takových těch smrádků nějakých, a nadávají mi, že jsem chci mír a já nevím, co ještě. Já nevím, vždycky já jim teda neodpovídám, já je rovnou dávám do spamu, ale přál bych jim jenom to, co jsem zažil já toho 21. srpna u toho rozhlasu, aby jim nad hlavama lítaly kulky z kulometu. Přál bych jim to. Oni by možná prozřeli. Teďka to vidějí jenom z počítače, že má 7 životů a když přijde o ten poslední, tak si to vyklikne a začne znovu od začátku a je zase živej, jo, ta postava. Oni si myslí, že ta válka je něco podobného. Oh, ta skutečná válka. Já si pamatuju a trvám na tom, že my jsme měli takový placky, válka je vůl a lásku ne válku. To jsme nosili jako kluštudáci a já to tvrdím do dneška celý život, že válka je vůl. Jakákoliv válka. Další SMSka. Dobrý večer, pane kapele. Úžasná sobota, úžasní hosté, špička naší alternativy. Konečně se mi podařilo trochu zkompletovat známé hlasy a tváře a poznat Bohdana ze Slezska, byla třešnička na dortu. Moc ho zdravíme a děkuji za společnou cestu. Všem děkuji za krásnou sobotu. Miluška Vajnerová. Takže, paní Miluško, já jsem hrozně, ale hrozně rád, tak ono to je nesmysl, hrozně a rád, tak řeknu velmi rád, aby to nebylo takový protimluv. Velmi rád, že se vám to líbilo, protože proto to děláme, aby se setkávali lidi, aby si mohli popovídat s těmi hosty, které jinak nemají šanci někde na ulici potkat, aby poznali, co to je vlastně za lidi, protože z toho rádia, z toho, z té televize a z těch tisků různých, tak nepoznáte člověka zdaleka tak dobře, jako když si s ním povídáte jako rovný s rovným. A právě proto tyhle ty srazy děláme. Zaprvé, abyste poznali a viděli i vy nás, i když, co se teda mě týče, tak radši už bych tam ani nebyl, ale protože už je člověk příšerně starý, ale s těmi hosty je to úžasné to setkání a oni byli všichni, co jsem s nima hovořil po tom setkání, tak byli velmi, velmi, velmi spokojení a velmi šťastní a líbilo se jim to. No a tím pádem jsme rádi jimi. No a Bohdan ze Slezska, no, o tom jsme hovořili, velký nadšenec, milovník našeho rádia a obětavý člověk a byl skvělej a je skvělej. Další telefonát ve mně. Stište si, prosím, rádio. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Eva z Ostravy. Jak jste hovořili tam o tom zotročení, jak tam volala ta paní, že nějaký známý říkal, že nás Sovětský svaz zotročil. Tak ještě, jak jste říkal, že nám nevzali fabriky, nezničili zemědělství a ještě hlavně, že nám tady nenařizovali povinnou solidaritu, přijímat nějaké nepřizpůsobivé uprchlíky. Jako dneska, jako teď, když Rakušan podepsal vlastně, že budeme muset buď... Ano, už jsme o tom tady hovořili často. Tisíc nebo 80, až 80 tisíc nám můžou nařídit Evropská komise, nikým nevolená vrchuška, nám tady nařídí, že musíme přijmout migranty, anebo za každého migranta téměř 500 000 zaplatit. Takže koho zase okradou? Důchodce, invalidy, pracující občany, střední třídu zničí, jako z čeho to budou platit, to já nevím. A to nám to ten sovětský oni to nebudou platit. Oni to nebudou platit. Oni sem prostě vemou.
No, ano, ale ono to bude stát, ono to bude stát ještě víc, než kdyby to zaplatili. Protože ti lidi pracovat nebudou a budou se chtít mít dobře, jako se mají na západě. No. Oni mají už tady dneska našimi zákony zaručeno minimálně 21 tisíc na ruku každý měsíc. No. Kdo to má z obyčejných lidí 21 tisíc měsíčně? No, no už a vůbec to, neumím o důchody. To je jedna z věcí důležitých, co nám nenařizovalo, že? Co ne, nenařizovalo. Tam jako jasně nemohli jsme cestovat, to je pravda. Nebyl takový obrovský výběr v obchodech, všechno možné, ale jinak jsme rozhodně, já jsem ročník 51, rozhodně jsem jako otrok nežila. Jako, jo. Fakt je ten, že se tady objevili jeden čas dělníci ve fabrikách polští, jo, polští dělníci se tady, a dělnice se tady objevili a objevili se tady Kubánci. Ano, ano, jo, to vím. Ty tady ano, pracovali, ano. Aby se naučili tu odbornost a pak zase odjeli a ti Poláci tady většinou, ti Poláci se tady oženili a Polky vdali a zůstali tady, protože jsme se měli líp než v Polsku. Dneska to je naopak. Dneska to je naopak. Tak ano, tady u nás v Ostravě třeba bylo hodně, přišlo hodně Řeků, jak tam byl tehdy ten problém a ti tady zůstali taky hodně a nikdy s nimi nebyl žádný problém, jako jo. Tak vůbec nic. No. Ano, Řeku tady zůstalo taky hodně. Zaintegrovali se a bylo to v pohodě, ano, že? Ano, ano. Tak jo, díky moc. A ještě jsem se chtěla zeptat, pokud by tady tahle pětislepenice skončila, tak je, jak je to, jak by to bylo potom, je možné od toho, od té povinné solidarity ji neakceptovat, nebo neplatit, ani nebrat, nebo... Podívejte si, žádná smlouva není nevypověditelná. To, že oni tvrdí, že to jsou nevypověditelné smlouvy, jsou keci. Orbán řekl, že jim tam žádný evropský komisař nebude nařizovat, s kým mají Maďaři u nich doma ve vlastní zemi žít. A když mu řekli, že mu zají tadyhle ty šílený peníze, že jako pokutu, tak on řekl, že je nezaplatí. Oni mu vyhrožovali, že mu nedají ty dotace, na které má právo. Ano, a on řekl, no tak vám nebudu posílat ty peníze, které vám posílám a jsou daleko větší. A byl klid. Tak to chce Orbána, no. Přesně tak. Chce to takovou vládu, která by se chovala pro česky, tak jako ano. Se Orbán chová pro maďarsky. Ano, přesně tak, ano, ano. Tak. Takže děkuji, naschledanou. Mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak, jdeme dál. Protože nám zdravím. Mohu se zeptat, proč nic z Polska? Jsem blízko hranic a díky nákupu v Biedronce dokážu s dětmi přežít. Děkuji za odpověď Martina Píš. No, já vám to vysvětlím velice jednoduše. Protože Poláci si pro sebe dělají skvělé potraviny. Já mám kamaráda, kteří jezdí pravidelně nakupovat do Polska. A když koupím tutéž věc v Polsku a tutéž věc polského dovoz do nějakého našeho supermarketu, tak je to nebe a dudy. Pro sebe si to dělají skvělí Poláci. Lidi, kteří bydlí blízko Polska, tak se jim to opravdu vyplatí tam nakupovat. Ale protože oni jsou kšeftmani a oni ty naše řetězce chtějí platit co nejméně, no tak oni to šidějí, aby se do té ceny vešli. Oni to jíst nebudou. Sežereme to my. Z tohoto důvodu nic v těchto supermarketech z Polska. Ale když mi ten můj kamarád přiveze z Polska něco, tak si to rád vemu, protože to je kvalitní. Pro sebe si dělají skvělé věci. Jsou dražší, ale není to takovej šmejt, jako sem nakupují ty řetězce. Ti Poláci mohou říct, my to uděláme kvalitně, ale bude to mnohem dražší. A ty řetězce to nevemou. A protože Poláci jsou obchodníci, no tak se přizpůsobějí. Ale nejenom Poláci, to dělá i Babiš, to dělají všechny tyhle ty firmy. Jenom málo, ty, který prodávají do těch supermarketů, tak ty to dělají všechny. Protože ty supermarkety musí co nejlacinějiš nakoupit a co nejvíce nejdráž prodat, aby jejich páničkové vydělávali šílené peníze. Jo, takže z tohoto důvodu nic
polského u nás v supermarketech nekupovat, protože to nemá s polskou kvalitou v Polsku nic společného. Pamatujete se určitě, jak tady byly potraviny a byla do nich daná posypová sůl, jako by to byl veliký malér? No samozřejmě, pak jsme četli vyjádření polské strany. No protože to je laciný, účel to splnilo a jinak bychom se do té ceny tak nízké, jakou nám nadiktovali, ty řetězce nedostali. Proto. Tak jo, to je nějaký odkaz, takže já vemu další. Svesku s tím posekaným obilím má paní pravdu. Sedláci vědí, že vzhledem k dovozu z Banderistánu a plným skladům by neprodali, tak do toho nechtějí už dál investovat a zvětšovat ztráty. Loni sadaři zas nechali například jablka na stromech, protože byl kvůli drahým energiím neutahli náklady na provoz klimatizovaných skladů. Takto vláda pracuje na likvidaci domácích zemědělců a větší závislosti na cizině. Pane Jirko, Jirka Spardujic, máte pravdu. Dokonce jsem viděl v České televizi, jo, to mi někdo poslal, stažený z České televizi na mail, jak čeští sadaři těmi bagry nebo traktory s radlicemi likvidovali ovocné sady, protože nemohli konkurovat cenám těch řetězců. Je to cílená a dlouhodobá likvidace českého zemědělství. No, protože oni nás chtějí totálně, ale totálně zničit jako stát. Evropská unie přeci má jeden jediný cíl. Udělat z Evropské unie unitární jeden stát, kdyby ty vlády už nebyly vlády, ale byli by jenom vykonavatelé rozkazu z Bruselu, neměli bychom už společného vlastního vůbec nic. A stát, který by najednou měl dobré zemědělství a byl potravinově dost soběstačný, no tak by mohl revoltovat, ale když se lidi nenajedí, no tak revoltovat nebudou, protože by jinak umřeli hlady, oni by nám úplně zakázali dodávky jakékoliv potravin. Oni se neštítí ničeho. Proto se likvidují tímto způsobem ty čeští zemědělci. Tak a máte pravdu, pane Jirko, je to tak. Je to úmysl. Za velké pomoci naší vlády, samozřejmě. Dobrý večer, přeji, pane Kapale. Ten do nás je ty chlapec, je k nalezení na nastub.cz v Londýně. Nastub.cz. V Londýně odstartuje 22.6. nová aliance za svobodu slova celosvětová. Doufám, že se s panem Skálou a Žifrínem připojíte. Zdravím Vojta. Jakmile dostaneme nějakou informaci, tak to určitě promyslím. Já zatím jsem ještě nic neobdržel, neznám. Uvidím. Slyšel jsem o tom, ale podrobnosti nevím. Jdeme dál. Dobrý den, jen pro informaci. Kubánci tu byli na 4 roky místo vojny, píše Pavel. Jo, no já vím o tom, že někteří Kubánci, pane Pavle, tady ani ty 4 roky nevydrželi, protože jakmile udělal nějaký průšvih ten Kubánec, tak šupaj děl zpátky domů a ono se jim nechtělo, protože díky těm tvrdým sankcím, které na ně uvalila Amerika, tak se těm Kubáncům tam žilo mnohem hůř než nám tady. Takže oni si dávali pozor, aby neudělali nějaký průšvih. U nás vedle v Brandýse nad Labem, to je jedno město, Brandýse nad Labem, Stará Boleslav, tak dělali v tehdejší BSS, ta je taky zrušená, ta fabrika původní Melicharka, která tam byla 170 let, tak taky je zrušená. Tak tam pracovali Kubánci, a stal se tam případ, že jeden ten Kubánec obtěžoval večer, jestli se napil, obtěžoval večer docela blbým způsobem holky. Ty nějakým způsobem z budky zavolali policajty, ti policajti ho zahaftli, já vím, že se o tom tenkrát psalo u nás v těch městských novinách, a ten Kubánec okamžitě trajdil domů. Ten už se tam na tu ubytovnu nevrátil, oni ho zavřeli a hned ho poslali šupem domů. Takže ty Kubánci tady sekali dobrotu. Tak
Vážení přátelé, to teďka jenom koukám, že už máme po 9. hodině, takže se omlouvám těm, na které se nedostalo. Já jsem rád, že vám, kteří jste byli na srazu Svobodného rádia, rodina Svobodného rádia, že se vám to tam líbilo. Jsem rád, že se vám líbili hosté, kteří přijali naše pozvání a skutečně dorazili. A doufám, že spolupráce vás, našich posluchačů a nás, tedy týmu Svobodného rádia, bude i nadále dobře pokračovat. Ode mne to je dneska všechno. Přeji vám krásný zbytek večera a potom dobrou noc.